Vážení přátelé, krásný den. Zdravíme vás opět z Festivalu pro děti a mládež ve Zlíně a nyní se nacházíme ve studiu Filmlabu, kde už vedle mě sedí Ellen Švarcová, ředitelka Kapky naděje. Krásný den vám přeju. Krásný den, děkuju. Je opravdu krásný. Ano, je takové horko, že člověk se potí všude. Prosím vás pěkně, paní Švarcová, jak spolupracuje Kapka naděje s Filmovým festivalem ve Zlíně? My už dlouhodobě spolupracujeme. V podstatě ta naše spolupráce se prolíná vyloženě na chodníku slávy dětských hvězd, kde zveme ve spolupráci s Filmfestem osobnosti, kteří jsou vlastně herci nebo režiséři, kameramani, ale vlastně vystupovali jako dětské hvězdy v nějakém filmu. Takže ta spolupráce je opravdu dlouhodobá, tyhle vybrané herecké osobnosti jsou vždycky pozvány tady s Linfestem před velké kino, kde Kapka naděje pokládá každému dlaždici, kde je hvězda. Takže dostanou takovou určitou poctu za to, co vlastně stále dělají nebo dělali. A to finální rozhodování má Kapka naděje nebo Filmfest? Kdo? My se snažíme v podstatě se tak nějak dohodnout a ještě za ty léta nedošlo k nějaký kontroverzi, že bychom se nedokázali dohodnout, takže si myslím, že ten pohled je takový společný. Takže vzájemná symbioza. Přesně tak. A kdyby náhodou někdo nevěděl, co je Kapka naděje, můžete nám představit Kapku naděje? Určitě, já si myslím, že my máme to štěstí, že jsme docela ve velkém povědomí, nicméně spousta lidí se domnívá, že Kapka naděje pomáhá nemocným dětem pouze ve fakultní nemocnici v Motole. Což samozřejmě je naše taková vlajková loď, nicméně ta naše pomoc se velmi rozrostla, vlastně spolupracujeme se všemi hematologickými centry po celé republice, ale i s menšími nemocnicemi, a kterým právě patří právě tady krajská nemocnice Tomáše Bati, nebo Uherskohradišťská nemocnice, nebo nemocnice ve Vsetíně, takže ta naše pomoc je opravdu velká a po celé republice. Kdybych jako člověk chtěl pomoci Kapce naděje, respektive dál, kde najdu informace a jak můžu pomoci? Tak ty formy pomoci jsou opravdu různé a informace samozřejmě získáte, jako to už dneska je, běžné na webových stránkách Kapky naděje, kde samozřejmě od zaslání DMSky až po nalezení našeho e-shopu, kde si může vybrat, buď si tam může něco koupit a tím podpoří Kapku naděje, nebo naopak si tam vybere přístroj, který chce podpořit a pošle nám nějaký finanční obnos. Myslím si, že když jako člověk chce pomoci, tak tam určitě najde formu, která mu vyhovuje. Paní Švarcová, my vám moc krát děkujeme za rozhovor. Každopádně dneska při předávání nebo při pokládce hvězd přejeme úspěšnou pokládku a další úspěšné festivaly. A užijte si festival v rámci možností. Děkujeme za návštěvu. A my se, přátelé, zase tady setkáme opět s dalším zajímavým rozhovorem ve studiu Filmlabu.